Strana 48, cvičení 2, přečteme si zadání, zapište římskými číslicemi, tak se do toho pustíme. 38, to jsou 3 desítky, 8 jednotek, takže 3 desítky. 1 desítka, 2 desítka, 3 desítka, 8, to je 5 a 1, 2, 3, 6, 7, 8, ano, 38. 1038, vyřešíme 1000, to je M, stovky žádné, 38, 10, 20, 30, 5, 6, 7, 8, 1238, takže 1000, stovky 200, stovka to je C, jedna stovka, druhá stovka, 30, třicet, 38, třicet tak.

Takže to má 656. Podívám se na řešení a teďka pozorně kontrolujeme. Tady, dobře, tadyhle jsou ty lvy. Jo, dobře, paráda. Tak, no a tohle nechám na vás, takže chvíli si přerušte video a za chvíli se na to podíváme. A to bezvadný pustili. Tak já pouštím zrovna řešení. Tak a jdeme se na to podívat. 90, to je 10 předstem 8, 5, 6, 7, 8. 1598. Jo, takhle to uh, uh, dělám zarážky. Tisíce, stovky, desítky, jednotky

žádná stovka, 10, 5, 2110. Pět. Tak, teďka jsme si to ještě probrali, tu kontrolu. Tohle to je hrozný číslo, co? No ale když to dokážete přečíst, možná, že z toho můžete mít i radost. Takže udělali jsme nějaký pokrok? Já si myslím, že ano.